Jdeme-li po Karlově mostě od Malé strany, po pravé ruce uvidíme na ostrově Kampě domovní štít s balkónem skoro v stejné výši s brlením mostu. Balkón má krásně tepanou železnou mříž s třemi kovovými lucernami. Pod štítem je okrouhlé okénko a ještě níže pod prohnutou stříčkou je vezděn poněkud zašlý a tudíž jistě velmi starodávný obraz Panny Marie, přinesený prý Vltavou za velké vody. Po obou stranách obrazu visí poválečku. Ano, visí tam dva staré opotřebované válečky. A tak se může každý právem ptát, jak se tam ty dva praobyčejné válečky dostaly. Leda by to nebyly obyčejné válečky. Před dávnými časy žila na Kampě vdova paní Matasová, která si zde zařídila první pražskou prádelnu. Kde by jinde prádelna měla tak výhodné podmínky, jako právě na tomto ostrůvku mezi Vltavou a jejím ramenem Čertovkou? Nenechte se mýlit nynější barvou vltavské vody ani stavem jejich břehů. Tehdy o vltavské vodě psali ještě básníci, žili v ní ryby a bylo v ní možno prát i nejjemnější prádlo. A Kamský břeh nebyl kamenou hrází, to byl docela krásný travnatý břeh, na kterém se mohlo prádlo v ranních hodinách bílit do sněhobíla. Závod paní Matasové zde rychle vzkvétal, takže potřebovala brzy pomocných rukou. Povolala si tedy zvenkova dvě chudé neteře, Toničku a Pepičku, aby u ní pracovali. Obě byly až z Jinonic, dost daleko od Prahy. Proto byly silné, pracovité a neskažené, to se rozumí. Takže pracovali ve dne, v noci. V kůlně na dvorku prádlo vyvařovali, v prádelně prali, v řece je máchali, na trávě bílili, v průjezdě mandlovali, v kuchyňce žehlili a skládali celý den veselé, bezstarostně a se zpěvem. Není tedy divu, že z prádelny vycházelo pak prádlo navoněné dechem řeky, vůní trávy a mladým veselým hezkých pradlem, takže docházelo stále větší obliby u zákazníků. Přitom se paní Matasová o svůj závod už vůbec nemusela starat. A také nestarala. Jen přepočítávala stržené peníze a pak si chodila po kamských a malostranských paničkách. Také sama je hostila. A tajně popíjela višňovku domácí výroby a šňupala. Vždyť dívky byly tak prostoduché, že se o cizí prádlo starali jako o vlastní, ačkoliv neměli než po páru košil a spodniček. A co paní Matasovou zvlášť těšilo, neopovažovali se zmínit paní tetě o nějaké mzdě. Avšak nejvíc poznáte jejich prostoduchost podle toho, jak se chovali k sochám světců a světic, které zdobí Karlův most, a jež se vznášely nejen nad Vltavou, ale i nad Bělidlem a takřka nad okny jejich komůrky. Musím ovšem předeslat, že to byly dívky zbožně vychované a rády se vroucně modlili před svatou Markétou, Alžbětou, svatým Vincencem Ferreriou a jinými světoznámými svědci, svatým Ivou, Felixem z Valois. Avšak přitom jim neušlo, co dodnes na mostě vidíme, že na sousoších, kromě postav vznešených, jsou také jiné kamenné postavy, řekli bychom služebné, takové, které nadnášejí slavné podoby světců na svých bedrech nebo svou přítomností a se skupením líčí jejich znamenité skutky. Jsou zde například tři křesťané upějící v pohanském vězení a střežení Turkem a jeho bičem a psem. Je tu Saracen, Žid, Démon a Hříšník, Ind, Černoch, Japonec, Indián, vdova s dětskem, chromý stařec, nemluvíc o lvíčcích, jelenech, kohoutku, andělíčku s včelým úlem a jinými a všelijakými postavami a podobami. Tetička, dámy místodržitelských úředníků, radové zemského soudu a ostatní pražané chodili kolem těchto sochařských přídavků buď nevšímavě, nebo s posměškem. Pozdrav, úctu, zbožné požehnání věnovali jen vznešenosti kanonizovaných svědců. Avšak prostoduché dívky z venkova, možná i z citu přináležitosti ubohých k ubohým, ale jistě také natruc těm chytrým pražanům, kdykoliv věnčili sochu velkých svědců, na důkaz uznání jejich tichému úkolu utrousili nějakou kytičku k nohám těch nosičů vznešenosti a těch svědků slávy i ctnosti,
nebo ji podstrčili křesťanům do Turkova vězení. Však bez toho to byly jen sedmikrásky, pampelišky, mochny, blatouchy, co právě narostlo na Kamském břehu, kde bílili prádlo. Měl jsem říci, že se skutečně příběh rozvine až na jaře. Ale to by nesměly na Kampě rozkvétat všechny stromy najednou. Voda by nesměla plynout tak hladce, sladce a mdle. A nesmělo by být tak horko pod prejzovou střechou a zapjatou blůzou, aby se o jaru nedověděli i obě udřené pradliny. Protože se to dověděli, pospíchali vždy s prací, aby aspoň na chvíli za večerního chládku mohli někdy postát se svými hochy, z nichž jeden byl sladovnickým u Tomáše a druhý kočím u Lobkoviců a oba měli vážné úmysly. Jen na chvíli, protože práce bylo vždy do pozdní noci od časného rána a tak zas pospíchali vždy domů. Ale jednou se přece stalo, že měli mnoho rozdělaného prádla, na které zákazníci spěchali, a že byl zároveň takový krásný večer, kdy holku neudrží doma zámek, natož hromada špinavého prádla. Ten krásný večer na dobro vyhrál a Pepička s Toníčkou vyběhli za svými hochy a zapomněli na všecko ostatní. Však to byla kouzelná májová noc, jaká je jen jednou v roce. Té noci večerní šplechty znějí, jako by je psali básníci. A pro tu krásu se zdá, že by neměla mít konce. Ale v jedné chvíli přece jen i tato noc tak zčerná, že už jí nezbude než blednout a pradlenkám také nezbylo, než se rozloučit se svými hochy. A tak se vraceli domů malátné, trochu zatížené výčitkami svědomí a trochu smutné, že vzpomínky na dnešní krásu vyprchají nad prací, kterou teď budou muset perně dohánět. Avšak, když v prádelně rozsvítili svíčku, co neuviděli? Žádná hromada špinavého prádla, které by se mělo máčet a vyvářet, žádné, které by zbývalo ždímat, sušit, mandlovat, škrobit a žehlit. Ne, všecko prádlo, které je čekalo, leželo nyní na stole pěkně srovnané, košilky a kalohotky paniček sněhově bílé a volánky na nich jako nadechnuté, staromládenské košile pánů od soudů důstojně naškrobené, prostěradla, cejchy, povlaky, ubrusy, spodničky, podvléčky a kapesníky ležely už složeny na stole a už i ovázány červenými pentličkami, jak se sluší hotovému prádlu. Tonička a Pepička se dívali udiveně kolem sebe. Nedovedli si vysvětlit, jak se to stalo. Lekli se, že snad si teta za ně někoho zjednala, ale po takové noci ani nebylo možno si hlavu dlouho lámat. Zalezli tedy do svého kutloušku a spali, až je probudili zákazníci, kteří přinášeli nové prádlo nebo si přicházeli pro vyprané. A protože když odevzdali paní tetě dnešní tržbu, paní teta nic neříkala, o dnešní noci se nezmínila, nehubovala a nekřičela, děvčata opravdu nevěděla, na čem jsou. Alespoň však byla šťastná, že jim ta krásná včerejší noc hladce prošla. A zítra, pozítří, celý týden, celý měsíc máj se to opakovalo. Noc co noc, dlouho přes půlnoční hodinu sedali a špitali, pochychtávali se, hejňali a těšili se se svými hochy, pak přišli domů, jen mrkli na hotovou práci a spokojeně usnuli. Tak to mohlo trvat, jak dlouho chtělo. Děvčata se nemrzela a pro jistotu nepátrala, kdo dobrý za ně pracuje. Ale jednoho dne, vlastně jednoho večera, paní Matasovou probudilo klepání na dveře. Šla a otevřela je. A před nimi stál kamenný Turek z Karlova mostu. Jeho tam lehce poznat po turbanu na hlavě. Paní Matasová, povídal, už to není k vydržení. Tohle není žádný pořádek. Utíkají mi každou noc a k ránu mi přijdou zmoření, že je na ně hamba se podívat. A lidé to pak svádějí na mne a na kruté vězení, že je jistě trápím hlady a týrám vůbec. A já přisám, Allah, za to nemohu. Mluvím o těch křesťanech, které mám za mřížemi. Musíte udělat pořádek. Paní Matasová si mnula oči, protože myslela, že se jí něco zdá.
Ale Turek na Prahu jí pořád jen vykládal, že špatným vzhledem jeho vězňů je vina její prádelna, že paní musí zakročit a ať se jde přesvědčit. Šla za Turkem k prádelně. Otevřel přední dveře. Prádelna, průjezd, kůlna, ba i dvůr byly sice plné páry a lojové svíčky svítily slabě, ale přesto viděla paní Matasová spoustu postav, které se tu všude hemžily a tužily. A když přihlédla pozorně, že jsou to samé známé postavy ze sousoší Karlova mostu, že kolem kotle se otáčejí, do ohně přikládají a vyvařované prádlo obracejí příslušníci horkých krajů Indián a Ind. Svalnatý černoch dře prádlo o valchu, rozkročený nad neckami. Nejvřelejší ze všech démon z podstavce svatého Prokopa na mokré prádlo dýchá a to pod jeho dechem rychle schne. Saracén prádlo mandluje, Tatar je škrobí, Japonec žehlí a tři Turkovi křesťané přiskakují na pomoc, kde je jich zapotřebí. Ano, všichni ti nosiči, komparzy a statisti svědců z Karlova mostu sem noc co noc přicházeli, aby udělali kus práce za dvě hodné pradleny, které jediné na světě jim nosili kvítí. Nic nebylo dojímavějšího. Ale paní Matasovou ve dveřích prádelny to nedojímalo. Co spatřila, měla zamámení ďábelské. Několikrát se pokřižovala a když ani pak zjevy nezmizely, pozbyla vědomí a padla na zem. A tak ani nevěděla, kdo ji zase odnesl na postel. Tím se všecko prozradilo. Na zítří po tom leknutí se ani hnout nemohla a jen si zavolala důstojného pána od Kajetánu a všecko mu vyprávěla. Ale ten jí poradil, aby si zavolala také doktora. Doktor rozpoznal, že jí klepla mrtvička a oba usoudili, že nemoc i vidění způsobila višňovka, kterou není dobře pít na noc. Tonička s Pepičkou se ovšem nechlubili, že domů chodili až po půlnoci. Avšak tetiny nemoci se polekaly a od toho dne prali prádlo opět vlastníma rukama. Z hochy jen tu a tam promluvili a nadto ošetřovali nemocnou tetu a pečlivě ji dochovali až do smrti, jak se sluší chudým neteřím. Však také teta šla do sebe a na smrtelné posteli jim uznale odkázala svůj kamský dům i prádelnu s příslušenstvím. Proto si Toničin muž mohl hned po svatbách zařídit povoznictví a Pepiči najmout pivovárek u Bachorů. A tím také prádelna přišla z provozu i se svými kotly, čbery, neckami, putnami a stoly. Něco se prodalo, leco se jim hodilo do domácnosti. Ale Pepička s Toničkou chtěli také něco zachovat, co by připomínalo tuto událost. Škopky, dřezy, valchy, to nešlo. Až konečně na to připadly válečky. Ano, skromné, ba úhledné válečky, kterými se mandlovalo prádlo. Pověsili je na věčnou památku na nejviditelnější místo domu, zděděném po paní tetě, po obou stranách slavného obrazu na tom balkónku s květinami a svítilnami. Válečky tam visí dodnes a vzruší občas něčí zvědavost, jak se mohly na tak významném místě ocnout dva obyčejné válečky. A jak se to opravdu stalo, vyložil tento jedině správný příběh, jak jsem slíbil na začátku.